Ahoj, všechny vás zdravím a ráda bych se s váma teď podívala na oblast našich vlasů. Vlasy často bereme jako samozřejmost a to právě do chvíle, dokud s nimi nemáme nějaký problém a až poté vlastně se snažíme najít řešení. Nicméně je to škoda. A zvlášť proto, protože teď tady máme vlastně naši vlasovou kosmetiku Satinik, která nám může pomáhat předcházet těmto problémům, anebo samozřejmě, když ty problémy vzniknou, tak nám může pomoci s jejich řešením. Vlasová kosmetika Satinik kombinuje to nejlepší z přírody a vědy. A to tím, že jsou do ní přidávány komplexy rostlinných proteinů a prebiotik, zároveň také obsahuje dodatečné živiny z rostlinného původu, které jsou pěstované na našich partnerských farmách s certifikací Nutricert. Doplňuje to zároveň vědeckými poznatkami, 4 americkými patentami a technologií Polipozom. Starají se tak nejenom o náš vlas, ale zároveň i o naší pokožku hlavy, což je nesmírně důležité, protože právě ze zdravé pokožky může vzejít zdravý vlas. Tak, jak jsem říkala, kombinuje teda to nejlepší z vědy a přírody, staví na 60 letech výzkumu zaměřeného na vlasy a 65 letech vědeckých poznatků značky Artistry v oblasti péče o pleť. Neobsahuje žádné chemické agresivní látky, parabeny, cyklické silikony ani sulfáty. Zároveň podporuje personalizované řešení, což znamená, že můžeme výrobky libovolně kombinovat na základě toho, jakou potřebu mají naše vlasy. A v neposlední řadě jsou výrobky zcela veganské, nejsou testované na zvířatech a k jejich výrobě byla použita větrná energie. Obaly jsou z 30% z recyklovaného plastu a složení je biologicky odbouratelné. Teďka bychom se podívali na pokožku a vlas trochu blíže. Pokožka na jednotlivých částech našeho těla je trošku odlišná a liší se právě i na naší hlavě. Je tam trochu silnější než na obličeji a tím, že tam máme vlasy, tak tam jsou i mazové žlázy, které produkují maz a ten nám pomáhá chránit a udržovat pokožku hydratovanou. Nicméně právě z toho hlediska můžou vznikat určité problémy. Jedním z nich mohou být lupy. Lupy mohou být způsobeny právě i nadměrnou vlhkostí, která podporuje přítomnost kvasinek kožních a které právě jsou jednou z příčin vzniku lupů, což je vlastně odupující se kožní buňka, která se příliš rychle dělí. I z tohoto důvodu se právě nedoporučuje chodit spát s mokrými vlasy. Nebo naopak se může stát, že jsou vlasy a pokožka vysušený a máme takový jakoby svědivý pocit. A to právě může být způsobeným buď nedostatkem tekutin, prostředím, UV zářením, anebo samozřejmě nadměrným množstvím mytí vlasů. A třetím nejčastějším problémem je právě přebytek mazu. A i toto může být způsobeno nadměrným mytím vlasů, protože čím častěji si vlasy myjeme, tím větší tendenci oni mají doplňovat ten maz, aby se chránili a udržovali tam tu hydrataci. Ale samozřejmě i to může být způsobeno hormonami a nebo i změnami v počasích. Jenom pro ujasnění teďka si dáme pár faktů. Vlasy nám rostou rychlostí zhruba 15 cm za rok. Za den, každý den nám vypadává 100 až 200 vlasů a tak by mělo být naším cílem, aby nám nevypadávaly nadměrně v důsledku přes přílišného lámání. Vlas je tvořen z 90% bílkovin, dále pak vodou, melaninem a lipidy. A správný příjem bílkovin, aminokyselin a vody tak může opravdu napřímo pomoci kvalitě našeho vlasu. Povrch vlasu se nazývá kutikula a právě poničením této vrstvy se projeví právě suchost či mastnost. Další vrstva pod kutikulou se nazývá kortex a ten určuje sílu, pružnost, texturu a barvu vlasu. Poškozením této vrstvy se projeví právě lámání a roztřepení konečků. A střed vlasu se nazývá medula, ten je však pouze u silnějších vlasů a ne v celé jeho dílce. Tady vidíte kutikulu vlasu, tedy svrchní vrstvu. Na obrázku vlevo je nový vlas a vpravo je poškozený. Takto poškodit jej může chemické ošetření, samozřejmě nejvíc na vině, nebo také tepelná úprava, životospráva a UV záření. Poškozené vlasy pak mohou mít problémy, které jsme už zmiňovali a mohou také nadměrně začít vypadávat. A tady už vidíte celou řadu Satinik. Jednotlivé řady jsou barevně odlišné. Tato první řada Smooth Moisture
je především zaměřena na hydrataci a vyhlazení vlasů. Dále tu máme šampon 2 v 1, který je ideálním partnerem na cestování, a prostřední řadu červenou Intensive Repair, která se zaměřuje právě na obnovu a posílení vlasů. Součástí této červené řady je navíc mimo šampon a kondicionér, jak je tomu u žluté řady, je i olejové sérum pro intenzivní regeneraci vlasů a tonikum pro intenzivní obnovu, které jsou oba neoplachující a nanášejí se buď do vysušených vlasů, nebo pouze do vysušených vlasů jenom ručníkem. Nanesou se vlastně v celé délce a dodávají právě lesk, zanechávají vlas hebký a chrání hlavně především vlas před tepelným poškozením. Dále tady máme kůru pro intenzivní obnovu, která je oplachovatelná. Ta se nanáší po šampónu a kondicionéru, nechává se 5 minut působit a poté se umývá. Tato kůra zaceluje konečky a zpevňuje vlas, dodá mu elasticitu. Další řadu tady máme zelenou, což je anti-hair fall, který pomáhá předcházet o 55% vypadávání vlasů. Další modrá řada Purifying pomáhá při nadměrném maštění a při nadměrném znečištění. Po prvním použití už omezuje tvorbu mazu o 28%. A jako poslední tu máme Anti-Dandruff šampón, který se zaměřuje právě na luby. Tak, to je z prezentace všechno. Teď bych vám pustila 2 krátké videa z Instagramu, které názorně ukazují, jak právě ta červená řada bojuje proti tepelné úpravě a poškození, které způsobuje našim vlasům. A jako poslední bych chtěla ještě dodat, že určitě vyzkoušejte satiny, kdo ještě neskoušel, protože je to opravdu kvalitní péče pro náš vlas a proč nedodat nějakou nadstandardní péči nejenom naší pleti, ale i vlasům, že?